třeba když se řešilo zvyšování rodičovské za vaší vlády, tak my jsme jako Piráti předložili valorizační vzoreček a vy jste se o něm odmítli i jenom bavit. Zamázli jste to a přitom by to pro nynější časy bylo velice užitečné mít právě valorizaci pro rodiče malých dětí o inflaci. Na tom chci ukázat, že to, co říkáte dnes, když jste v opozici, je prostě v rozporu s tím, co jste dělal, když jste byli v koalici, a tak je to se vším.